ECV Original Wrestling a jeho okénko do historických zápasů. Dnes nás čeká zápas tag týmu, tedy zápas dvojic, kde proti sobě nastoupili RJ Koda, veterán, dvojnásobný VCV šampion, historicky první VCV šampion. A jeho parťák, také několikanásobný šampion, Sebastian versus světlo, temnota, démon a jeho parťák, válka Primy. Válka Primy. Dvojnásobný VCV šampion. První ultimátní VCV šampion. Démon. Mysterický zápasník, který byl taky VCV šampionem. Dámy a pánové, tyto dva borci už bohužel ve VCV pravidelně nevystupují. Osobně si myslím, že je to velká škoda, protože jak Démon, tak i Válka Primy, to byla kapacita českého wrestlingu. Ale vraťme se k zápasu. Tito čtyři borci v jednom zápase. Tag týmový souboj. Nejlepší z nejlepších. Dámy a pánové, pojďme se podívat na VCV New Beginning
Oh!
Je čas to skončit, tvoje flašku! Skončila a máme se pošlovat! Levo, pojď, pojď, pojď! Yeah!